Minecraft, ale každých 5 minut dostanu OP item, takže dokážu s tímhle porazit Ender Draka, to se dozvíme v dnešním videu. OK, tak jsme tady a jo, já si asi poprvé natěžím nějaký dřevo, hele. Jo, tady máme rovnou nějakou ovci. OK, hele, tak co pak to tu máme? O, vesnice. Tak jo, jdeme se do ní podívat. Tak, udělám si crafting table, motika, krumpáč. Jdeme si vytěžit tyto hay bale. Tak, 25 hay baleů to by mohlo stačit, takže kolik z toho budeme mít obilí? 3,5 staku. Jo, tak to si myslím, že určitě bude stačit. Půjdeme si natěžit nějaký kámen. Tak, tady máme jeskyni rovnou. Tak, máme kámen, krumpáč, lopata, sekira. A co pak to tu máme, hele, v týhle vesnici? O, to asi nepotřebuju. No, taky nic. To prodáváš, šéfe, jo. Tak to úplně nepotřebuju. Tak, o, co pak to tu máme? Co to je za krumpáč? OK, tak jak rychle to kope, no tyjo, to si myslím, že bychom rovnou teď mohli jít do podzemí. No i když já si ještě natěším tenhle strom, mám málo dřeva, hele uhlí, tak a co pak tu máme, tady vodu, hele iron, to se mi určitě bude hodit. O! Ne! Ne, já chci ne! Rychlé věci mám tu všechno. Jo, dobrý, já jsem se lekla. Kde mám můj krumpač? Naštěstí mám tady. A nic už není. Půjdem dolů. Oh, co pak to tu máme, tyjo? Nějakou lávu? Ty vogo. Tak, já se tady kouknu. Ale viděla bych to tady na nějaký těžení tady ironu. Tak, OK, máme 22 ironu. To bude stačit, teď si tady udělám crafting table, pets. Tak, voda, nice, tak, uděláme portál do nedru, tak, portál máme, tak, protection 5, helma diamantová, tak to je vážně OP. Uděláme si zapalovač, štít, sekiru, chest plate, krumpáč. Tak, a můžeme jít do nedru. Tak, jsme tady. A jo, můžeme jít najít fortresku. Můžeme jít tudy třeba, je. O, fortreska. Tak jo, jdeme se k ní dostavit. O, rovnou je tu blaze. Chcípni, tak. O, další. O, ne, rovnou 3. OK. Tak. Máme 9 blaze rodů a ještě jdeme obchodovat enderperly. Tady mám pigliny, tady máte zlato. A ještě asi půjdu něco natěžit. Tak. O! Ty jo. Dobrý kalhoty, tak ty si určitě vezmu. Tak. Tak, OK, co tady máme? Tak. Jo, viděla jsem tam, o, 13 perel, tyjo, tak to už bude stačit, tak jo, můžeme se vrátit. Jo, jsme tady, tak jo, jdeme si vycraftit tady perly a můžeme jít. Tak, jsme nahoře a můžeme hodit perlu. Tam, OK, jdeme tam. Tak, ne, to prasklo. No, to už jde dolů, OK, tak se jdeme kopat. O, co to tady vidím? Co to je za enchanty? Už byl za chvilku full dia. O! Já jsem se hned dokopala sem k portálu. Tyjo, ještě jo. Já měla přesně oči na to. Tyjo. Tak to bylo těsný. Jdeme porazit Ender Draka. Tak kde to jsme? Hele, tady to je docela dobrý. O! Co tam je? Ty kráso, sharpness 5, jo, tak tím určitě zabiju Ender Draka, tak jo, pojď sem. Ale ne, já zapomněla na jednu důležitou věc, a tím je luk. No, tak to budeme muset vyhrát bez něj. Tady se vystavíme. Tak, jdeme skočit dolů. Uf, to bylo těsný, mně se nepodařilo dát water bucket. O ne, drak po mně střílí. Co to je?
Co to je? Já nic nevidím. Kam mě ten drak schodil? Ale ne. Ne. Já chcípla. Ne. Ach jo. No nic. Takže to každopádně bude všechno pro tohle video. Chcípli jsme, ale tak to nevadí. Příště třeba vyhrajem. A jo. Naschledanou.